Takže přátel, dáme si wildové exibice, jo? Ty vole. Já to hodím to na, hodíme to na YouTube potom ještě. Tohle bychom mohli dát na YouTube, ne? Wildová exibice, takže. Jeden balík, čete. Co třeba Razakus? Patron Warrior, ne. Aviana Kun Katun Droid. To už nefunguje. Počkat, čveče, možná, že jo, vola. To by ještě mělo fungovat snad, ne, dokonce. Počkat, mám ještě vůbec Avianu? Já jsem jí disnu, mám pocit totiž. Jo, mám jí, pořád. Ještě jednu mám. Jo, ono to už nefunguje vlastně. Protože ona stojí 10 teďko. A ona stála 9, vy jste dali? Vy jste to museli postavit teďko jinak, že jo? Že dáte Avianu, pak dáte Inervačku, pak dáte Kuna. Mám to dál zkusit, jo? OK. To mě teda zajímá. Jako to by člověče fakt chtělo? Úplně v pohodě, dáme později z Herdone. Aviana, Kun, Combo, Deck. Já se tady vezmu nějaký opravdu mega starý list. A zkusíme to. Teď já si o tom, že zahraje zahraješ nějakou kartu na styl Zendy, tak řekne Yoink. To jsem nevěděl, to zní zajímavě. Kámo, to je taková rakovina tohleto. Takže to jsou Inervačky, Moonfiery. Proč tam jsou Moonfiery? Jo, jasně. Moonfiery, Living Rooty, Talnos, Doomsayer, Vraty, Howly, Greedy Sprite. Tam je možností teda spousta, že jo? Tam se dá buď to dát Sprite, nebo se tam dají dát ty Jade Blossomy. A pátý, Meloun. Jeden Meloun stačí. Swipe, Norishe, Plagy, Malf, Alexa, Maligos, Aviana, Kun. Čověče? To je docela dobrý nápad s tou zbraní, co? Že bychom tam dali ty vejkníky z toho něčeho teďka. No a teda to kombo dneska vypadá tak, že dáte Avianu, Innervate, Kun, 9 many. Ne, 10 many. Maligo za 1. Kámo, to je málo. Nebo není to málo? Já si myslím, že by to mohlo stačit, no. Jakoby proti Warrioru to bude špatný, ale... mohlo by to fungovat. A vlastně do toho balíku se nevydá ani infestace, že jo? No jsou tam dva living rooty, tak já můžu jedny rooty dát pryč. Nechat tam dva vraty na prolis prostě. Když je tam tolik draw engineů v tom balíku. A dáme tam prostě ten twig a zkusíme to s ním schválně. Dej se tam flupa třeba. No tady je totiž problém si tu kartu jakoby, jakoby efektivně líznout, chápeš? Protože, a hlavně, že to pak není ten starý valík, že jo? Jako, tady je mraky karet, který tam můžeme dát, jakoby z těch nových expanzí, že jo? Prostě jako... můžeme tam dát třeba flupa, no, že dáte jakoby malý, no. Nebo tam ani nebudeme dávat flupa, můžeme tam místo flupa dát třeba to, že můžeme tam dát facelessa. Vlastně to je úplně stejný, že jo. OK, tak vyndáme ty living rooty úplně, dáme tam flupa. A zkusme to takhle. Tak vím na to. Valdo, seš tu? Jdem na to? Valdo?
Valdo? Valdo? Tady. Ne. Špatný formát. I dream and the world tremble. Jedný si děkuju. Koukám, že já jsem zase tahá, když jsou Global Games, to je ono. Těch 300 legí na streamu tak rozhodně říká, že to tahá, ty vole. Tahá k jednu. Zase je ta prda, že je půl desátý. A moji diváci. Už jde spát, protože jdu do práce zítra. Tak, Talnot bude akorát na prolist, takže necháme si jen tohleto item, tyjo. No, tak mě teda zajímá, co tak třeba jako hraje Valdo. Why hello there. Ježiš, ten board. To je Lue, ne? Tak to je taky tady těžký pravěk tohleto už, no. Proč jsou tam ty greedy sprite, na vyrampení. No, lízneme. A jdeme. Jak jsem říkal, ono těch možností je spousta. Můžeš v tom balíku třeba hrát, dám příklad, jeden Jade Idol a místo spriteu tam budeš hrát třeba Blossomy. Jo. A vychází to hodně podobně. Hodně akorát ty sprite jsou dobrý, protože oni jsou tři jedna tělo a protivník je musí standardně třeba jako nějak řešit na tom stole. A Valdo teda hraje nějakýho Giant Maga, až takový, jo. Nebo třeba Freeze Maga možná, že hraje. No. Nevím, co hraje Valdo. Jestli to je vážně Freezmák, tak to bude docela bolestivý. On teďka Freezmák, kolik je schopný dát damage? Maligos, zlevněný Maligos, Frostbolt, Frostbolt, Lenca, Lenca. A možná třeba ještě jo. Jo, jasně. OK. Takže Valdo hraje TTKčko. TTK mága. No, tak teda tím způsobem já se jdu zbouvat keres teďko. 9, jo? OK, tak schválně. Jo, Waker pryč, to je v pohodě. Nejhorší na tom teda je to, že já mám fakt strašně špatnou ruku. Jakoby já si tohle ty karty normálně chci lízat tím melounem. A prostě nemám ani na ruce pátý, ani nic dalšího, jako je to fakt totální tragédie tohleto, no. To bude barrier nebo ice block tohleto. Jako Valdo máš, tam je úplně ten nejlepší balík, který sám můžeš mít, jako jo. Tak to jako bys asi neměl nikdy prohrát tohleto. 10. Protože já potřebuji toho mága jakoby zabít dvakrát, no. Vlastně dokonce třikrát přes ty ice bloky, že jo? Třikrát. Jasně. Takže teda vzdává damage do faceu a prostě bude mě potom zabíjet přes to kombo přes ty 4 apprentisky. Klasika. No, tak to je. Toto je úplně to nejhorší, co se prostě může stát, no. Přišlo mi úplně všechno ze spoda, jako. To je fakt konečná. Já jsem ti dal malčem justikárku, jo. To se doufám děláš prdel ze mě. A 8. 8. Je tam další vrát, jo.
No, tak to asi kdy můžeme udělat. Nourish. Skvělý. Kde jsou moje nervačky, moje druhý pátý, můj flup. Můj twig a tak ty, jo. Zdarujeme se rád v neděli, ano. OK. Hezká karta. Kolik tam má Voldo na tom questu teďko? Jedna, jo. No. Já se jako tady musím stejně zlobit karet, takže to jsou zase plagy do palče, na. Ještě furt to může vyhrát. Ještě furt to může úplně v pohodě vyhrát. On ty apprentisky potřebuje, myslím, že 3. Nepotřebuje 4, aby to zvládnul, že jo. On dá 3 apprentisky a dává fireboly za 1, že jo. A dá jich prostě hrozně kotel, takže taky to funguje. Ježíš Maria. Co to je za plíseň za tohleto? 8 plus 3, to je moc. Jedna nervačka, to potřebuju. To potřebuju taky. Ona má dokonce ještě reborn, že jo, ta typka. Fajn. Tak, přátelé, mám na ruce to kombo. Má to jeden takový drobný problém. Nejsem si jistý, že to k něčemu bude. Jak je to vážně dobrá otázka, no? Jasně. Jo, to jsme teda snažili taky spali Moonfire, jo. Fajn. Takže, jdeme to vlastně zkusit, jo. You have legendary skill, my friend. My winged children fill the skies. I am so grateful for that. Skurvená dětská karetní hra. Naštěstí to ještě můžeme jednou zahrát, jako jo, ale... Proč se tebe vyhrává? Protože to nejde, že jo? Má jako letal teďko z toho Flamemakera. Skvělý, no. Pěkný mage. A to je právě slabina toho druida, no, teďka prostě, to je fakt takový starý balík. No, ještě 5 potřebuješ. No, ještě 1. Jo, torčka. Cool. Pěkný balík. Fakt škoda do toho strašně špatného druhá, to je jako no. Tak dáme to ještě jednou teďko, jo? Ale já přemýšlel, co vlastně můžu jako dělat s tou explozivou, no. Dáme to ještě jednou. Pojď, Valdo. Třeba se to líznu nějak normálně teďko, to by jako možná mohlo být docela v pohodě, no. No, tohle to už vypadá trochu líp. Necháme klidně tohle.
Možná jsem tam mohl full legendovat do toho Twigu a to je asi jedno už teďka. Why, hello there. Tak, ok. Hello there. Tak brána, tohle to potom zahodíme. Víte, co je vtipný, jak se člověk kouká na toho druida, jak ten druid je celý nerfnutý, ty vole. Tohle je nerfnutý, tohle je nerfnutý. Tohle je pryč, tohle je pryč, tohle je pryč, prostě, tohle je nerfnutý, tohle bylo nerfnutý, tohle je nerfnutý, ty vole, to je úplně šílený, jako jak ty karty jsou v háji na toho druida. Kolik to má teďko už? Jedna, jo? Nula. Tak, Sprite? Ok, tak ne. Tak, zázračný magický trik, jasně. Teďko má tři karty, a teďko má pět generovaných spolu na ruce, prostě různých. Tohle je pozdě. Tohle je pozdě. Já to teda stejně udělám, já stejně potřebuji rozbít. No a teďka jak to tady uděláme, když dám teďko coin nourish a dáme to do rampy, tak to je chyba, že jo. Já si ten coin možná můžu nechat, tím, že bych teďka prostě zkusil to zahrát jinak. Mám 8 karet v ruce, jo. Když dáme coin tohle, tak ji budu mít 9, to je asi v pohodě. Ok. No, tohle je takový jako výrazně víc save zatím ta teďka. Chybí tam ještě Malf v tom balíku, nebo jakoby na tom stole, ale to nevadí. To byla jedna, jo, teprve. 10. 10. 10. Tak a dáme se to ještě jednou, jo. S tím lučem. Kámo, what are the chances, ty vole? To není možný snad, ne? Já jsem stál Hogrem. Kámo, to ne. So many contradictions. Ty, to je vážně, teda docela špatná situace teďko najednou. Já můžu vyrampit a půjdeme na 10 a pak dáme... Pak už jakoby máme část toho komba. Ale teda... Přátelé, tohle jsem opravdu nečekal. Já to chci zkusit. Nejsem si jistý, jestli to je správně teda. Ale uvidíme, jak dopadne celé to kolo. Po tomhletom.
No. Ježiš. OK. Tak jo, Vondra se pěkný. Takže máme letal teďko, jo? Je to GG teďko chat, nebo není? 10, 10, 1, 9. Jo, měl by to být letal. Docela hodně přes, když dokonce řekl, že to je. Cool. 1-1. Necháme to takhle, Valdo. Pěkný. Tohle bychom mohli dělat častěji s těma Wild balíkama. Tohle je sranda, protože my to máme v merku, jak jsme to prostě hráli ty vole před xx lety prostě. Tak to je super jako no, tohle to by mohlo být docela zábavný zkoušet s vizimalistama.